Na téhle škole se mi nejvíc líbí naše parta lidí. Na téhle škole se mi nejvíc líbí ekonomika, protože máme super profesora a tělocvik. Moji spolužáci, že vždycky končíme brzo. Holky. Taky by se měli nejvíc profesoři a taky učení je docela jednoduchý, takže tohle. Mně se to nejvíc líbí, že mý třídě jsou super lidi. Dramaťák. Ve škole se mi líbí, že tady máme bufet a že si můžeme jako kupovat jídlo. Na téhle škole se mi hlavně líbí kolektiv lidí, tady jsou všichni tady přátelství.